Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího, tentokrát už 44. dílu tady z naší Sovětské republiky. Schválně začínám takhle v menu, protože tenhle díl myslím si, že bude začínat celkem dlouhým, jako, no, nechci tomu říkat úplně jako rozbor nebo něco tak, jo, ale takovým jako mojím mentálním průjmem možná. Jo, protože takhle, abych přešel k věci, tady zbytečně jako dlouho to nevokecávám. Když se podíváme do nahrátí hry, mám tady dva savey. Jeden je z 20. března 82 a to je tam, kde jsme skončili minulou epizodu. Jo, to jako na tom v podstatě asi nic jako nevymyslíme. Nicméně co, tak já jsem si říkal, že jako za kamerou dostavím to silo, doufám, že se to pamatuju správně, že tam máme zatím ještě rozestavěné silo na obilí, a že vlastně jako potom začnu další díl a pojedeme dál. No, jako hrál jsem, pořád jsem si říkal, hele, tak ještě jsem to neudělal dost na to, aby to bylo na další díl, jo. No a skončilo tak, že vidíte tenhle ten save, který je někde z ledna 84. Takže v podstatě nás čekají jako pokud, jako otázka, ve kterém tom saveu vůbec pokračovat, jo, ale v podstatě nás čekají 2 roky, kde já vím, co se bude dít, jo, a vím, že to bude krušný, jo, protože pokud budeme chtít cokoliv postavit, tak na to prostě nebudeme mít peníze. No, takže jako já si načtu ten starší a nějak to uhrajeme, jo, a teď je právě otázka, jak to uhrát. A já jsem schválně, já už nevím, kdy jsem natáčel ten minulej díl, jo, ale tenhle díl by měl vyjít, no, snad v pondělí a točím ho v neděli, a ten předtím jsem natáčel někdy možná v půlce týdne, jo. Takže jako strašně dlouho jsem nad tím přemýšlel, jo, tím, že jsem o víkendu vlastně nebyl doma, tak jsem jako nenatáčel, a nebo teď už je neděle, jo, ale předtím jsem nebyl doma, tak jsem nenatáčel a jako pořád mě to vrtalo hlavou, pořád jsem nad tím musel přemýšlet a jako fakt nevím, jo, v podstatě jsem došel k tomu, že máme 3 možnosti. A no, jak se nám ta hra načte, což by mělo být každou chvíli, jo, tak si ty možnosti ukážeme, já si to pustím na nějakou pomalou rychlost. Jakože co tady máme, tak minule jsem v podstatě omylem nakoupil něco jako 200 tun oceli, jo, a co teda, tak jako s penězma na tom nejsme pořád dobře. Jo, mimochodem můžete vidět, tím, že máme březen, a ty traktory, které vlastně dojeli ze západu, které jsem kupoval za dolary, tak už jsou tady a už vyjíždí na pole a budou sít. Jo, takže tohle je v pohodě. Mimochodem CS je case. Jo, měl by to být case 1370, pokud se vyznáte v traktorech. Pokud ne, tak když dáte traktor 1370, tak vám to na Wikipedii najde, který je to zač. Jo, ale jenom drobná jako zmínka. No, nicméně. Tím, že jsem hrál další 2 roky, tak vím, a čistě teoreticky si to můžeme jako herně okecat, že jako jsem pověřil nějakou ekonomickou radu, jo, ideálně ve složení Franta ze Šroubárny a Máňa z Prasečáku, aby mi teda vypracovali nějakou ekonomickou analýzu, která nám ukáže, jaký bude výhled finanční do budoucna. No a ta analýza prostě vyšla tak, že, a teď nechci být úplně sprostý, jo, ale jestli jste hráli Kingdom Come, tak vlastně první věta tam toho pana Hanuše, jestli se nepletu, jestli je to ta postava, tak jako přesně vystihuje tuhle situaci. Tadle země je v prdeli, pánové. Jo, omlouvám se za sprostý slovo, ale vyloženě to sem patří, protože já vím, že když budeme chtít dělat cokoliv, jo, nejenom jako dostavět silo, dobře, tady 25 tun oceli, to není tak hrozný, ale pokud budeme chtít mít tady ten průmysl, nebo jako aspoň něco z něho postavit, jo, pokud budeme potřebovat udělat tady jako zpracování toho bioodpadu, který ty krávy prostě produkují, budeme chtít stavět dálnici, budeme chtít dělat spoustu určitě dalších věcí, tak prostě na to nebudeme mít peníze. Jo, a celý ty 2 roky, co jsem hrál dopředu, tak jsem se prostě potýkal s tím, že jsem byl permanentně na nule, permanentně jsem zakazoval nákupy věcí, permanentně jsem odháněl auta, aby něco nenakupovali, jo, protože ono se to může zdát, ono jako, to je problém té inflace, teda nejenom v této hře, ale i v reálu, že vy jste zvyklí, že určité množství peněz má nějakou kupní sílu.
Jo, a když máte 40 tisíc, tak jako dá se říct, jasný, jsme zvyklí, 40 tisíc je v pohodě. Jenže ono ne, on jako blbej kamion plný elektroniky, což je něco jako 5 tun, je 40 tisíc. Jo? Takže teď, když mi přijede kamion, který bude chtít nakoupit elektroniku, tak jsme na nule, instantně. A to je ten problém. Jo? Takže s tímhletím budeme muset nějak, jakože, no, nějak se vyrovnat. Jo? Jako říkám, omlouvám se za delší úvod, ale dlouho to ve mně jako zrálo a dlouho jsem si to ne, že připravoval, ale dlouho jsem nad tím přemýšlel. Takže jako varianta číslo jedna, kterou myslím si, že nikdo z vás by nechtěl, tak je prostě hodit ručník do ringu a říct, hele, jako prostě tohle nevyšlo, jo, kašlem na to. Ta možnost tady je vždycky, jo, jako popravdě u toho, když jsem to hrál jako dopředu, tak jako fakt tady padaly různý sprostý slova a fakt jsem měl jako chuť občas zmáčknout Alt F4 a prostě tu hru už nezapnout, jo. Jako, ne, že by to potom jako hrálo roli, pak bych se na to dvakrát vyspal a pak bych zase něco vymyslel, jo. Ale říkám, tohle je pořád možnost se na to vykašlat a říct, hele, jsem v situaci, kdy je to velký špatný a nechce se mi to dál řešit. No, druhá možnost je, jo, mimochodem vidíte, jo, jak ty prachy prostě lítají nahoru dolů. Druhá možnost je prostě nějak to uhrát. Mám pár nápadů, kde ještě nějaký peníze vyhrabat, jo, takže by to nemuselo být úplně, že jsme úplně v háji, ale nejsem si tím úplně jistý, jo, jako čeho se osobně trošku bojím je, že my sice teď nějak během dalších 2 let, jo, respektive když seženeme nějaký prachy navíc, tak třeba během míň, tak nějak rozjedeme tady tenhle ten jako masnej průmysl, s tím si splníme vlastně tu celou 5letku, jo, 80 až 84. Ale co pak dál, jako co bude další 5letka? Jo, ono jako, když se podívám do toho seznamu, tak tam už není moc jako jednoduchých věcí, jakože, nebo takhle, jakože vždycky můžu udělat to, že si najdu, která fabrika tady z toho listu je nejlevnější, tu postavím někde v Husákově, nebo v Kopanině, nebo kdekoliv, to je jedno. Navezu tam kamion surovin, co ještě třeba za něco koupíme, a jako vyrobím pár tun té věci, kterou nebudu moc prodat, možná ji někde využiju. No a tím se jako tu 5letku splním, jo, protože to zadání je začít vyrábět. Jo, což v podstatě ta výroba byla zahájena to, že skončila během druhého dne, protože prostě jsme víc surovin neměli. No, na to už se historie neptá, jo, takže jako čistě technicky další 5letku můžeme jako vyčízovat takhle, jo, ale jako nejsem si jistý, jak dlouho to takhle budeme moc stáhnout. My prostě potřebujeme získat další zdroj peněz a to nějaký slušný. Jo, samozřejmě řešením by mohlo být, jo, a zase, ať jenom jako to nejsou nějaký pocity, tak se prostě můžeme vždycky podívat do nějakých statistik, na nějaký čísla. Jo, když se podíváme na ty importy, tady se podíváme za minulý rok, tak absolutně nejvíc na importech je palivo. Jo, prostě my máme hromadu aut, který pálí hromadu paliva. Je to 1200 tun paliva ročně, teda konkrétně za rok 81, a je to něco jako 700 tisíc. Pokud bychom dokázali udělat rafinérii, která by nám dělala palivo, jo, což právě je jako, řekněme, takový dlouhodobější plán, jako ta dálnice tady vede a tady je ropa, už jsem se udělal i oblast Ropákov, nevím teda jestli minulé nebo kdy, ale to je jedno, že čistě teoreticky plácnout sem nějak rafinérii, nějak sem dostat všechny ty potřebné věci k tomu, aby ta rafinérie aspoň jako nějak běžela, tak jako každá tuna paliva, co si vyrobíme pro sebe a nebudeme muset kupovat, tak nám trošku jako ulehčí. Jo, jenže zase problém je, jo, že jako rafinérie sama o sobě je 300 tun oceli, což znamená 300 tisíc plus 60 tun mechanických součástek. Ani nevím, kolik stojí mechanické součástky, ale bude to dalších třeba 100 tisíc, jo? Takže jako jenom abychom postavili rafinérie, potřebujeme někde nahrabat 400 tisíc. A to pokud jsme měsíčně jako minus 70 a pak plus 40, jo? A jako teoreticky bychom mohli měsíc po měsíci a dívat se, jak se ta jako bilance vyvíjí, ale víceméně jsme jako šul nul pořád kolem nuly, tak jako asi by to šlo ušetřit, ale budeme to šetřit několik let,
Jo, takže jako ten základ, to bylo co za divný sekání. Jo, jako to, že nemáme ocele jasný, jo, protože jsem tady minule ten nákup vypnul, abychom měli aspoň nějaký prachy. Jo, my pořád máme tadyhle tu destilérku, která když jede, tak dokáže vygenerovat 100 000 měsíčně. Jo, což jako ve výsledku nám dá, pokud nic nestavíme, tak nám to dá třeba 100 000 měsíčně. Jo, nebo 50, nebo jak kdy, podle toho, co se nakupuje, nenakupuje, jak jsou turisti a tak. Jo, ale jako tak či tak, jako budeme muset brutálně šetřit, abychom mohli vlastně udělat tu další pětiletku, aby dávala trošku smysl. Což ono pro mě nejvíc smysl by teď dávalo to palivo, jenom prostě ten průmysl je sakra drahý. Jo, takže máme možnost, jo, v podstatě třetí, a to udělat tu měnovou reformu a instantně, nebo ne instantně, jako v podstatě si boostnout jednorázově peníze o 1 400 000. Jo, problém je opět inflace, protože to, co jsme si za 1 400 000 mohli koupit v roce 60, tak teď si toho koupíme tak jako pětinu. Jo? Takže jako ono, vy začínáte s 1 400 000 a postavíte na to celé město, jo? V podstatě jako no skoro víceméně celá tato oblast je postavená z těch základních peněz. No a teď, když si vezmeme 1 400 000, jo, tak bychom za to možná tak jako postavili to rádio, jo, nebo dobře, možná jako víc, jo, ale ten princip tam je, jo, že prostě čím dál jste v té hře, tím ta měnová reforma je pro vás vlastně míň výhodná, jo, až se dostanete do stavu, kdy za 1 400 000 koupíte jednu lokomotivu. Jo, já nevím, někdy v roce 2000 něco, jo, ale to je ten princip, jo, že čím dřív uděláte měnovou reformu, tím v podstatě líp pro vás. Jo, mimochodem, když jsem klikl na to rádio, vidíte, že má 40% opotřebení. Jo, jenom, abych ho opravil, tak budu potřebovat 70 tun oceli, což je dalších 70 tisíc. Jo, a tyhle ty velké budovy vás jenom na těch rekonstrukcích stojí celkem ranec. Jo, takže to je prostě pořád něco, s čím já bojuju. A ano, už o tom mluvím skoro jako 15 minut. Ale chtěl jsem jenom prostě jako vyjádřit nějaký své myšlenkový pochody, jak nad tím jako přemýšlím. A že vlastně máme tři možnosti. Jako buď se na to vykašlem úplně, nebo to zkusíme nějak jako utřepat s tím, že možná další pětiletku třeba nemusíme zvládnout. Jo, protože prostě na to nebudou prachy, na to cokoliv postavit. A nebo si teda uděláme měnovou reformu. Jo, mimochodem, jo, vidíte, něco se nakoupilo. Jo, schválně by mě zajímalo, co. Jo, to je jo, jedna cisterna paliva. Bůh, 7 000. Jo, tenhle teda byl prodat cihly. A tenhle nakoupil elektrický součástky, takže bůh, 30 000. Jo, to jsou ty částky, o kterých se bavíme, jo. Že prostě 6 tun elektrických součástek stojí 30 000. Jo, tady dobře, je pravda, že jako samozřejmě tím, že se zvyšují ceny toho nákupu, tak se zvyšují i ceny prodeje, jo, takže prostě za plný kamion alkoholu už je to 8 tisíc a už to nejsou 3, co to bylo kdysi v roce, já nevím, 65. No, nicméně, jako fakt nevím jako jak to zahrát, jo, jako asi, když řeknu poraďte mi, tak asi chápu, že málo kdo z vás řekne kašli na to, protože z těch čísel, co vidím, tak vás to baví a jako koukáte na to, jo, no možná třeba jenom jako čekáte, kdy to teda pokazím úplně, jo, ale těžko soudit vaše motivace. Jo, takže mi zbývají v podstatě dvě možnosti, buď to teda nějak zkusit uklepat, anebo udělat tu měnovou reformu. Jo, a kdybych to hrál sám, tak je teda pravda, že tu měnovou reformu možná udělám už dávno, protože je taková ta věc, kdy jsem se jako straglil s tím, kdy mám postavit ten hotel. A ano, kdybych to výzvu hrál znova, tak hotel stavím mega rychle, protože tohle je neskutečný příjem peněz, teda pokud máte turisty, jo, vidíte, že minulý měsíc 70 tisíc, 120, no 130 tisíc export, proto jsme 30 tisíc plusu. Jo, takže já nevím, jako klidně napište do komentářů, co si o tom myslíte vy. Zatím zvolím variantu pro tenhle ten díl, že zkusím najít další zdroje peněz, byť za cenu toho, že to něco bude stát, ale jako my ty zdroje peněz máme,
jo. Máme uhlí, který tady teda nějak jako transportujem jako po okolí, jo. Ono jako to uhlí není, že by to byl nějaký ultimátní jako zdroj peněz, jo, protože 12 tun uhlí jsou 300. Jo, takže jako vozit uhlí od tady má autama na hranice, jako ano, šlo by to. Ale to auto pomalu projede víc paliva, než na tom uhlí vyděláme. Že tohle má smysl vozit vlakem a ne autem. Co by mohlo být zajímavější, tak je tady ten cement. Jo, a to... Přemýšlím, že mám nějaký auto zrovna, co jako veze nějaký cement, jo, ale ono asi ne. Jo, jakože... Jo, 12 tun cementu je něco jako tisícovka. No, 800, jo, takže jako 17 tun bude něco jako tisícovka. Zase, nejsem si jistý, jestli vozit to autama by pro nás znamenalo, jestli teda projedeme víc, jo, na palivu, než jako vyděláme na tom cementu. Jo, takže jako úplně ideální by bylo postavit tu fabriku na vlaky. Jo, samozřejmě, abychom měli ty vlaky kde skládat, budeme potřebovat tady depo. Jo, víceméně co, tak jako oni tady ty koleje mají hotový. Jo, tady jim chybí prostě jedna kolej dodělat, dvě koleje dodělat. Jo, a mohli bychom udělat linku, jo, ještě teda postavit tohleto silo, jo, což zase je to skoro 100 tun oceli, zase je to 100 000 za blbý silo, jo, jenom aby tam mohl přijet vlak to naložit. Jo, nicméně, zkoušel jsem tu variantu s tou měnovou reformou, právě jsem se ho pak neuložil. Jo, a ono jako postavit tu fabriku, jo, ta fabrika stojí dobře 270 tun oceli. Je to i s mechanickýma součástkama třeba 300 tisíc. My budeme mít 1 400 000, což zní fajn. Problém je, že tím, že jsme v roce 82, jo, tak jako ty plánky jsou sakra drahý. Jo, jako na tu nejlevnější, nejobyčejnější posunovací lokomotivu dieslovou, jo, na prasátko, plánek stojí 400 tisíc. Jo, na blbej vagón, abych mohl vozit cement, nebo cokoliv jinýho, plánek stojí 400 tisíc. Jo, takže pokud bych udělal měnovou reformu a čistě ji použil jenom na tohleto, tak možná udělám jednu lokomotivu, nebo jako 400 tisíc fabrika, 400 tisíc dva plánky, nebo 400 tisíc každý plánek, takže to je 400-400, jo, jsme 1 200 000 a máme plánky na lokomotivu a jeden typ vagónu. Jo, takže stejně jako jsme, víte kde, s penězma, jo, takže kdybychom měli vlaky, tak by to nějak jako tohle dokázalo fungovat, že vlak dojede, naloží prostě, nenaloží 12 tun, naloží mnohem víc, odveze to, jako není to zase nějaký extra vejvar, ale ve výsledku jako projede míň paliva než 20 kamionů. Jo, ta efektivita tam je, samozřejmě nejlepší by byla elektrická lokomotiva, protože elektřinu si vyrábíme sami. Jo, problém je, že plánek na elektrickou lokomotivu stojí něco jako 3 miliony. Jo, to jako bychom museli, já nevím, udělat 5 měnových reform, aby to vyšlo. Což nemůžem, takže stejně máme smůlu. No, takže jako můžeme zkusit, jo, a je to fakt jako znouzecnost, bych spíš řekl. Jo, tady zase probíhá nějaká rekonstrukce, jo, zase nějaká ocel, něco takového. Jakože můžeme udělat prostě to, že koupíme nějaký auta, který budou vozit cement, jo, asi jako nemá smysl vymýšlet nic jako lepšího nebo horšího, jo, než jsou tyhle ty Mark Model Pčka, protože jako zaprvé stojí dolary, který nějak máme, měli jsme, jo, než jsem kupoval třeba traktory, a uvezou hodně, jo, takže viděl bych to takhle, jo, že někam, to není daleko, jo, tak si tady prostě plácneme fríčkový depo. Jo, podíváme se, kolik vůbec stojí. Jo, to stojí stejně 27 tisíc, stejně nemáme ani na jeden. Jo, když se podíváme za rubly, tak... Dry bulk,
když to vezmeme podle kapacity, jo, tak jako můžeme mít tady to RMDčko, jo, který stojí stejně 30 tisíc, takže to stejně taky nemáme. Jo, takže jako co se týče těch peněz, tak jak už jsem říkal, jsme prostě v prdeli. Jo, nebo takhle, jakože jo, dá se to nějak šolíchat, jo, ono je, je to o tom, jestli vyrábíme ten chlast nebo ne. Jo, aktuálně máme posledních 100 tun, je březen, jo, jako než to vyroste, tak v podstatě další zbytek roku, jediný, co je náš příjem, tak je turismus, jo, a něco málo z toho nebezpečného odpadu. Jo, plus, jasný, jako jsou tady takový ty věci, jo, typu jako biologický odpad, to je 500, jo, to je nic. Jo, ale nějaký prkna, nějaký panely, nějaký cihly, ale to reálně prostě udělalo za, no, zase když to máme za celý rok, jo, tak vidíte, že za alkohol máme 800 tisíc, no, 750, a to s tím, že ta fabrika v podstatě od května někdy do augusta, což je co, no, do srpna v podstatě nejela, jo, a je to skoro milion. Elektřina nám udělala 160 tisíc, jo, cihly 60, panely 40, prkna 30, troška štěrku, jo, protože vzhledem k tomu, že tady už, no, jako dal jsem to tak, aby oni odváželi štěrk vlastně jenom z té recyklačky, aby se mi to ani nepřeplnilo, ale když to tak vidím, tak je vlastně vrátím zpátky, protože od tady má už jako štěrk vlastně nebereme. Jo, tak ať odváží štěrk, co můžou. Jo, protože štěrk už odvážíme od tady má v podstatě. Jo, tady máme kolik, tady jako něco, jako, no, něco tam je, ale necháme, ať teda odváží štěrk od tady má. Zase není to, no, možná projedou v naftě víc, než ten štěrk stojí, jo, takže je to takový jako o ničem. Ale když jsem na to kliknul, tak jsem to chtěl přehodit. Jo, a pak je tady nějaký biologický odpad, nějaký fertilizer, to jsou vyloženě věci, které odvážím proto jenom, aby se mi tady nenahromadily a nezacpaly mi popelnice. Jo, vidíte, že fertilizer dokonce je v pohodě, protože od tady má, co jsem jim i dal, tak aby ho navážili i do toho nového JZD, jestli se nepletu. Jo, tady v podstatě něco málo fertilizeru je. Jo, a tady by měl být... No, tady taky jako něco málo dovezli. Samozřejmě my potom budeme mít fertilizer tady z toho bioodpadu a tak, jo. Ale pořád, jako pokud se potřebujeme, no, pokud se máme někam pohnout, tady nám mimochodem chybí odvozci, jo, takže sice ty pole dokážeme pokosit, ale zaprvé to nikam neuskladníme, protože ještě 400 tun betonu, jo, a 25 tun oceli. A druhá věc, že to stejně z těch polí nesvezeme, protože prostě nemáme auta, který by to dokázali svíst. Tak, jasný. Tady nám dokončili demolici naší kanceláře, takže jim dám, ať zdemolují. No, teď už se nechaj, ať zdemolují i tu cestu, ať tady máme čisto. Jo, takže... Říkám, já bych jako byl strašně rád, kdybyste se k tomu vyjádřili, ale jako to bych mohl tuhle epizodu tady ukončit, tím, že jsme neodehráli nic, a říct, hele, dál pokračuju v momentě, kdy vy to uvidíte a napíšete mi do komentářů. Ale já jsem na tom tak, jo, že na to asi jako kašlu, jo, nebo kašluje jako, no, kašlu na to prostě schánět nějaký rozumný, jako v úhozovkách, zdroje, jo, a uděláme prostě tohleto, jo, půjčíme. Jo, je to pravidlo číslo 9, jo, že si můžem udělat jednu půjčku na 5 let na 1,4 milionu. Jo, to je prostě měnová reforma a pojďme to udělat, no. Jo, říkám, jako asi by dávalo smysl, že byste se k tomu mohli nějak vyjádřit, ale nevím, já chci hrát, já se chci někam posunout a vlastně nevidím jiný východisko než tohleto. Jo, byť jsem říkal, že zkusíme najít nějaký zdroje, jo, ale myslím si, že spíš ne, jo, takže pojďme do toho.
Všichni jsme žili koncem května v napjatém očekávání. Ruce se dychtivě natáhly po stránkách novin. 30. května 1953 usnesla se vláda Republiky Československé a ústřední výbor Komunistické strany Československa na provedení peněžní reformy a zrušení lístků na potravinářské a jiné průmyslové zboží. Zbavili jsme se miliard starých peněz. Konečně jsme se zbavili po 14 letech přídělového systému. Bohatým jsme vzali milion. Většinou se ani nepřišli pochlubit k výměnému středisku. I část pracujících musela přinést oběti. Ale ty nebyly a nebudou marné. Najednou se objevily v našich rukách nové peníze. Statisíce občanů si položilo otázku. Proč? Proč se to všechno dělá? No, máme teda o 1 400 000 víc, což je příjemný. Jo, uděláme teda základní věc. Dáme těmhle těm, ať začnou znova nakupovat ocel a uděláme si nějakou zásobu oceli. Jo, to bude první věc, co uděláme. Druhá věc, co uděláme je, že dostavíme silo, jo, což oni by to měli mít, oni to mají přidělený, takže oni to dostavějí. Jo, takže ještě tam můžeme poslat lidi, takhle Husákov, Kopanina. Další věc, co uděláme, tak tady budeme potřebovat nějaké odvozce. Jo, aktuálně máme 7 traktorů, tady ty starý kombajny, jo, a jako přemýšlím, jestli teda jako vzít něco, jo, podle kapacity, tak jako můžeme například tyhle ty liasky s vlekem, můžeme ty kamazy. Ono je to ve výsledku jedno, jako není to spíš ani tak o rychlosti, jako spíš o kapacitě, jo, a no. Čistě teoreticky, kdybychom koupili ty MZ-ty, tak jako místo 24 budou stát 16, jo, takže ve výsledku to bude fungovat asi líp, jo, a uvezou pořád 10 tun, takže já bych to viděl takhle. 5, 6, 7, 8, 9, 10, jo, ať to stíhaj, jo, a jenom prostě koupíte odvozce a jste minus 160 tisíc, jo, takže už nemáme 1 400 000, máme 1 200 000. No, necháme je tohle postupně dodělat, jo, a potom, jak budou mít hotový tohleto, tak rozjedeme tu výrobu masa, jo, protože ono, zase, je to korunka ke korunce, respektive rublík k rublíku. Jo, ono, když se podíváme, tak jako třeba maso je pořád 150 tisíc ročně na importu. Pokud se ho vyrobíme sami, ušetřili jsme 150 tisíc. Pokud ho vyrobíme 400 tun a ne 200 tun ročně, tak dalších 150 tisíc získáme na exportu. Jo, takže tohle bude jedna věc. Rozjedeme teda ten masný průmysl. Jo, hlavně taky proto, že je to ta pětiletka. Jo, zatím udělám jenom jednu tu farmu. Jo, pojedem na 10 tun dobytka denně. Maximu. Jo, co teda budeme potřebovat? Tak budeme potřebovat to nějak rozvážet. Jo, respektive jako máme tady vlak, jo, ale zase než se k tomu vlaku dostaneme, tak to bude trvat. Jo, takže zatím zvolím dočasnou variantu. Můžeme klidně lísknout třeba sem. Jo, dočasná varianta bude, že tady bude fríčková distribučka, maso, prodej a bude tady fríčková distribučka, maso, rozvoz. Jo, na ten prodej potom koupíme nějaký auta. To až zas tak nespěchá.
na ten rozvoz použiju chlaďák, co mám v Husákově. Jo, takže to pak sem přepošleme, až to bude hotový, až se bude vyrábět. Co je potřeba, a udělám to hned, protože pak bych na to zapomněl, je potřeba, když máte farmy, no jako tyhle ty dobyčáky, tak tam třídit biologický odpad, jo, protože ono to produkuje tady sice, když se na to podíváme, tady sice je jenom jako, že to má export na jako smíšený odpad, ale ono to produkuje jak smíšený odpad od pracovníků, taková ta klasika prostě biologický spalitelný ostatní, tak to produkuje kombinaci biologického a hnojiva od těch samotných krav. Jo, takže je potřeba to mít vytříděný, jinak potom by sem padalo jedno a druhý zůstávalo v té budově. Jo, to samý pro tyhle ty kontejnery, vlastně samý i pro tyhle kontejnery. A tím pádem, aby to nějak fungovalo, jo, mimochodem tohle dostanete jako velkou prioritu, aby to nějak fungovalo, tak my ten odpad budeme muset nějak zpracovat. Jo, a tím pádem prostě musíme postavit tuhletu infrastrukturu. Jo, takže zatím postavíme dva bioreaktory, to by mohli zatím stíhat, pak případně můžeme přistavovat další. Jo, a ono zase je to prostě 10 tun oceli, 2 tuny mechanických součástek, jo, hned se v tom prostě za 15 000. No, co teda zatím dělat nebudem, tak zatím nebudeme třídit biologický odpad z města. Jo, ten zatím prostě padá do toho směsného a pálíme ho. Jo, samozřejmě zase čím víc biologického odpadu, tím víc hnojiva, jo, ale zatím to budu řešit takhle a nebudu se tím úplně moc zabývat. Problém ovšem bude, nebo takhle, tenhle průmysl má ještě jeden problém, jo. Co se týče třeba, já nevím, uhlí, teď se možná divíte, proč mluvím o uhlí, jo, ale uhlí, prostě když nasypete někam na hromadu, tak ono tam zůstane, jo, s ním se nic neděje. Problém je, že máte maso, které musí být chlazený. Možná si zrychlíme hru, ať se trošku něco děje. Jo, máte maso, které musí být chlazený, a pokud sklad na maso, jako je třeba tenhle ten, jo, nemá, mimochodem, nemá elektřinu, tak není chlazený a to maso vám z něho bude mizet. Jo, to je, jako elektřinu máme, jo, to jako není takový problém. Co je problém, tak ono to samý platí pro ty krávy, který tady vyprodukujete. Proč? No, protože ta kráva, jako dobře, jako za plodiny, jako narodíte, ale ona potom potřebuje nějakou vodu, aby přežila. Jo, takže pozor na to, pokud máte sklad na krávy, jo, což je tady tahle ta ranch, jo, tenhle ta jako hall lomeno ranch, tak vy tam potřebujete mít neustále přísun vody. V momentě, kdy tam vodu mít nebudete, ono to jako dokáže mít celkem velkou spotřebu, už těch krav je tam hodně, tak, no, tak máte problém, protože vám ty krávy začnou umírat a mizet. Jo, takže na to bacha. Jo, je to něco, co jsem četl vlastně, no, Honza linkoval tutoriál na vodu od Storm Shadowa, jo, podle kterého dělal i ten tutoriál na elektriku, mimochodem. Už se teda těším, až Honza ho udělá do češtiny, protože ono je to hromada textu a anglicky. Ale právě tohle si z toho pamatuju, že ty krávy jsou podobně jak to maso, jo, že potřebují nějakou surovinu, kterou, no, aby fungovaly, aby jako nemizely z toho skladu, jo. Takže co budeme potřebovat ještě udělat? Tak ideálně sem dotáhnout vodu. Jinak než autama, jo, protože ono na samotnou výrobu toho dobytka, pokud bychom chtěli, aby to jelo na 100%, tak potřebujete 12 metrů krychlových vody. To znamená, že každý den by se měla dojet cisterna s vodou, což nebude stíhat. Jo? Takže jediné řešení zase je sem natáhnout trubku s vodou. Problém je, že trubky s vodou jsou ocelový a tím pádem zase sakra drahý. Jo, takže tohle je další z věcí, která není úplně jako dobrá v rámci jako naší situace. Jo, hlavně co teda,
tak pokud sem dotáhneme vodu, a tady bude spotřeba 7 metrů krychlových za den třeba, tak budeme mít 7 metrů krychlových splašek za den a tohle nikdo nebude stíhat vyvážet. Jo, takže další věc, kterou bude muset poměrně urgentně řešit je, že my potřebujeme od tadyma dostat kanál někam sem, jo, tady máme nejbližší switch, pak už dál je to v pohodě. Jo, takže co já udělám, tak první co, tak pojďme naplánovat nějakou tu kanalizaci. Jo, možná bych to udělal tak, že někam sem si dáme ještě switch, protože to kanalizačních switchů není nikdy dost. Jo, samozřejmě napojíme to velkou trubkou, když už tak už. Ono teda co, tak ještě od tady má eventuálně by bylo fajn ty splašky jako mít jako no, trubkou a ne autama, jo, ale tomu se dostaneme později, ale jako vždycky je dobrý mít nějaký switch navíc. Jo, a co bude největší problém, jo, tak my tady, respektive tady si jaký dáme switch, že nepotřebujeme mít tlustou trubkou přímo z toho kanálu, jo, bude nám stačit, a teď jak to tady zase zamotat, děláme to takhle nějak, si můžem. Jo, tady nám bude stačit jít střední trubkou do toho switche, eventuálně když tady budeme potřebovat něco napojit dál, tak to půjde. Jo, problém je, možná by bylo fajn si na to zapnout metr, jo, a když si dáme trubku, tak ono, když najedete na tu šipku, tak vám to ukáže přesně, v jaký výšce jste, jo, že tady je vlastně výška nad kurzorem je 22 metrů, jenže když najedeme sem, tak vidíme, že jsme v 19, jo, takže tohle je vlastně 3 metry pod zemí, tady ta přípojka. Problém je, jo, že my takhle můžeme jet pod zemí, jo, dojdeme někam sem, jo, ale tady už je kopec nahoru, jo, takže abychom se dostali sem, tak tady budeme muset udělat nějaký přečerpávací systém, jo, tady je teda otázka, jo, jak moc to člověka nechá, ale jako nenechá ho to moc víc, než jet v těch, řekněme, 3 metrech, jo, tady zase, jasný, jo, zase infrastruktura v cestě, protože tady mám natržený kabel. Jo, a tady vlastně se dostaneme někam sem, na hranu, jo, na hranu toho, no, té řeky, řekněme. Jo, tady můžeme jít teda dolů, to je v pohodě, tam jako spát je. Jo, podél té řeky je to takový, jakože ne úplně dobrý, jo, protože se dostaneme někam jako sem. Jo, a jsme někde v 7 metrech, jo, tadle ještě říká, že to je OK, jo, ale my se potřebujeme dostat výškově někam do 1,5 metru, jo, tady někde do 1,5 metru, jo, a tady nahoře, kde jsem se potřebujeme někam jako, no, potřebujeme se potřebujeme chytnout tady týhletý výšky plus minus, jo, tak jsme někde jako v 22 metrech, jo, takže tady nevymyslíme asi nic lepšího, jo, než zase najít si místo, kde tady ta 15-metrová switch pump prostě půjde. A další věc co, ono by bylo fajn, aby měla připojení na elektřinu. Jo, takže já jako nechci stavět další elektrickou rozvodnu, i když... Kam to tady mám napojený? Od tady má, že? Tady je místa asi dost. Když bych tam dotáhl kabel a udělal to nějak rozumnějc. Jo, že jako můžeme to teoreticky připojit sem, ale pak budu muset stavět rozvodnu. Že asi nebude až zas takovej problém. A nebo to můžeme narvat prostě tady do toho svahu. Jo, dokud se to teda nepřipojí na tu rozvodnu ze spodu. Jo, což vidíte, že jako někam narvat jde. Jo, zase je otázka, v jak moc velký výšce potom budeme. No. No, asi to udělám přes tu další rozvodnu, to možná bude jednodušší. Jo, tady snad to vyjde, jo, protože tady jsme 20-13, tady jsme 17, jo, takže tady jsme 3 metry níž, takže od tady by to mělo jít v pohodě napojit sem. Jo, samozřejmě jako si vymyslíme napojení nějak trošku elegantně, jo, něco takového. Jo, a tady vlastně jsme v 6 metrech. Jo, a my se potřebujeme dostat někam do 2 metrů, něco takového.
Jo, čistě teoreticky tady možná narveme i tu desetimetrovku. Jo, takže se potřebujeme dostat možná někam jako... Je otázka, jakou výšku to ukazuje, jo, ale když se dostaneme sem, jo, tak tohle je prostě do kopce. Jo, takže tohle není dobrý. Jo, takže potřebujeme ještě níž. Musíme třeba 3. No a taky jako... Jo, jak hluboko bychom museli bejt. Jo, aby tohle nebylo, i když kecám. Tady potřebujeme jít nahoru. Dobře, moje chyba. Ale, hele, dáme tam tu 15 metrovku. Ono to není až zas takovej rozdíl. Je to rozdíl tuna oceli, jo. Takže jako, jestli už zaplatíme o 1000 víc nebo míň, to už mě až zas tak jako už moc netrigruje. Jo, ano, tohle propojíme. Otázka, jestli to propojíme sem. No, zase, jako. Jo, tady jsme kolik? -4. Jo, tady jsme -1. Jo, takže stejně. Potřebujeme níž. Jo, a tohle tady budu prostě chvíli ladit. Jo, než to vyjde. Je takhle, abych se ho pamatoval. Tady jsme 14. Tak uděláme zaokrouhleně 10. Tady jsme -6. 6. 7. Jo, takhle to naštěstí vyšlo. Jo, byť teda... No, nechci říkat, že jako, no, nemám z toho úplně radost. Ale postavit to půjde a odtýkat to bude, jo, to je to podstatný na tom. Jo, samozřejmě tady to budeme potřeba připojit. Tady budeme potřeba udělat nějaký úplně jako šílený chodník. Na druhou stranu, to je něco, na co kašlu. Jo, je to tam jenom, aby se tam dostali, aby to mohli postavit. Aby to eventuálně mohli někdy přijet třeba opravit. Jo, takže tohle bude vlastně další jako věc, kterou budeme potřebovat postavit. Jo, tady aby to kopal jeden bagr. Jo, a já vím, jako je to, trvá to pak díl. No, dobře, ale to. Ono to stejně ani spojit nejde, tak jim to nechám takhle. Jo, takže aby od téma zaprvé odtýkali ty splašky, což je vždycky důležitější, než aby sem přitýkala voda, tak jsme museli udělat takovýhle harakiri kanál. Máme 815. Ty jsou celkem fajn. Jo, druhá věc co? Tak prostě někam sem musíme prostě plácnout tu rozvodnu. Jo, a... Hold, prostě bude tady rozvodna, no. Jo, ta teda by eventuálně mohla i hořet, ale... To je něco, co mě zatím netrápí. Jo, a ta bude mít takovej odběr. Jo, že když to napojím i těma nejslabšíma kabelama, tak to vlastně bude úplně v pohodě. Dokonce mi to nechá udělat brutálně dlouhý drát přes tu řeku. A tady půjdeme, já nevím. Takhle nějak kolem toho JZD. Jakom to mohli udělat nějak, aspoň ať to trošku není úplně na té koleji. Tak, no, něco takovýhodle, neleze to tady nějak do terénu, neleze, prověšení nad vodou je asi v pohodě. Jo, takže i tohle to vlastně můžeme tady jako spytlíkovat. No a tím máme vlastně první část, jakože kde vzít prachy. No, ne úplně mega prachy, ale něco málo jako tady. My tady mimochodem máme od minule naplánovaný tenhle ten podchod. Jo, zase vzhledem k tomu, že jako blbej podzemní tunel je 18 tun oceli a tak dál. Tak prostě podzemní tunel můžeme zrušit. Napadla mě ještě jedna věc. Jo, tady kdybychom byli hodně šikovní, tak někam sem narveme fabriku na jídlo. No, to si ještě rozmyslím. Sem nebudu zatím nic moc stavět. Jo, co bychom určitě mohli, tak vlastně tohle tady jako namotat.
vlastně štěrkovýma chodníkama. Tady co je blbý, že je ten jako factory connection, jo, takže ono to pak bude vlastně jako takhle, jo, respektive tady podél té nakládací stanice, jo, a tady můžeme udělat, no, to je vlastně jedno, jako, nebo jedno, jo, jako musíme to udělat tak, abychom se přes ty koleje dostali, což občas úplně jako ta hra nechce. Jo, občas jako má s ním trošku problémy. Jo, když uděláte prostě i něco takovýho dle, tak vás to pak stejně nenechá napojit. Jo, musíte to smazat celý. Jo, takže občas udělat blbý křížení přes koleje je celkem problém. Jo, můžeme si teoreticky pomoct tím. Zase prosím štěrkový. Jo, můžeme si pomoct tím, že to uděláme jako trošku delší, jo, ale jo, nechá nás to v podstatě nějak takhle. Jo, tady no, když to nesmažete úplně k té koleji, jo, tak většinou se to potom nechá ještě napojit jako v podstatě dál. Jo, takže něco takovýhodle by projít mohlo. Jo, podstatný pro mě je, že vlastně od tady má dojdou sem, jo, a tím pádem budeme mít lidi na jatkách. Jo, tady je to easy, tady prostě po silnici dojdou sem. Tak jsem mohl stavět. Tu máme, co nám tu chybí? Sem vezou beton, že? Ale ještě drobná změna plánu. Postavte mi tyhle ty propojky. Jo, protože to bude trošku lepší, protože nemusím tady potom řešit chodník někam sem. Jo, a můžu fungovat tady a bude to fungovat stejně. A potom ten chodník, pokud tady budu nebo nebudu motat tu fabriku na jídlo, jo, což bych si nechal do další pětiletky. Ale abych potom nemusel vymýšlet, jako, co v další pětiletce. Ale jde o to, že prostě tady nebudu muset vymýšlet chodník a pak ho bourat a pak já nevím, co ještě. Tak, jo, tohle je taky super. Natáhnete chodník, ale nemají k němu přístup. Prostě musíte jim to spojit. Spojit cestou, kterou pak můžete smazat, ale... No, tohle je super válec. Akorát šetříme prachy. Jo, naše ekonomická rada prostě řekla, budeme šetřit. Tak. Jo. Uvidíme, kolik tady sklidíme. Jo, mimochodem nemusíme to úplně štosovat v tom silu. Jo, můžeme potom vzít vlastně tuhletu kancelář, která naváží plodiny z polí do tohohle sila a můžeme říct, že i tohle silo, jo, které tady máme, no, ještě 70 tun betonu, jo, ale až bude postavený, tak můžeme z něho brát plodiny, které zatím nevyužijeme tady, anebo si můžeme udělat zásobu, kterou tady pak propálíme a budeme vydělávat na mase. To už je otázka. Jestli teda, co bude jako lepší. Ono samozřejmě tím, že sem budou jezdit pro plodiny, tak nás to bude stát palivo, takže je to pořád takový jako šul nul, jo, ve výsledku asi, ale tak, no. Tím pádem, jo, máme toho přiřazenýho jako neúplně zase málo, jo, jako spíš víc než míň. Doděláme ještě tu vodu, respektive její naplánování, jo? Protože my už tady máme vymyšlený, že tady na kopci budou tyhle ty věže vodárenský. Jo? Otázka je, jak do nich dostat vodu, jo? Respektive my tady, jo, dokážeme vyrobit něco jako 300 metrů krychlových vody. Jo? Když se podíváme, tak velká trubka přenese 127, že bychom tam fakt natáhli jenom dvě trubky. Protože ono jako 127x2, no, 260, těch 300, no, budeme počítat, že ne 300, ale 260 metrů krychlových, no, v podstatě asi můžem. Jo, takže co uděláme, tak jako jednoduše si sem dáme velké čerpadlo, že nemá smysl se zabývat malýma čerpadlama. Jo, někam ho sem švihnem,
zase nemá moc smysl asi nad tím špekulovat, prostě ho připojíme tohle chodníkem. Jo, jedna velká trubka, druhá velká trubka. Je teda trošku blbý, že to prochází pod tou kanalizací, by v reálu asi neprošlo, ale my jsme Sověti, my si můžeme dovolit takovýhle, řekněme, technologický prasárny. Jo, a jako jednoduše, to je tady. Jo, jednoduše sem prostě zavedeme trubku. Jo, stejně tak. Sem zavedeme trubku. Jo. Budeme stavět, no takhle, chci to mít rozdělený, chci mít jednu věž pro město, jednu věž pro průmysl, nevím kterou pro který, jo, ale třeba postavíme tuhle spodní, ta bude pro průmysl, jo, a zavedeme to někama. Jako jedna věc, že budeme potřebovat pro průmysl tady nahoru, jo, ale to pak vyvedeme třeba tadyma. No. Takže tady pro ten spodní průmysl, jo, v podstatě bych to udělal tak, že někam sem, bych si udělal water switch. Mimochodem taková drobná moje poznámka. Ten water switch má pěkně blbě řešenou přípojku na chodník. Jo, protože je vlastně ve směru toho vstupního noudu. Jo, takže možná to uděláme někde tady. Jo, a co teda, tak prostě do toho water switche potřebujeme prostě přitáhnout vodu. Jo, a to je... Jo, ve výsledku všechno, jo. Je teda pravda, ano, je to víc jak kilometr potrubí, je to 40 tun oceli, jo, ale hold s tímhletím jako neuděláme už asi nic, jo, tady jde to tak krásně pod tím povrchem, nemělo by to snad nikde čouhat, jo, a od tady má, jo, zase, využijem toho, že potom od tady má někam dál bychom mohli eventuálně i třeba někdy pokračovat, jo, takže nějaký water switch si můžem asi hodit i sem. Jo, zase je otázka, jestli od toho nějak vytáhneme tu cestu. Se shiftem. No dobře, nějakou cestu jsme vytáhli. Jo, v podstatě zase budu využívat toho, že do switche z té hlavní linky do nějakého jako rozvodu, tak využívám prostě střední trubky, jo, stejně jak u kanalizace, tak stejně tady. Tady je teda zase otázka, jestli teda to udělá přesně takhle, ale jako voda, no takhle, voda má jednu velkou výhodu, je tlakovaná, jo, tím pádem nemusím tady řešit nějaký přečerpávání, co se týče jak u té kanalizace. Jo, takže tady to prostě uděláme takhle, jo, sice ta trubka vypadá, jako kopíruje ten terén, vypadá to hrozně, ale fungovat to bude. Jo, tady můžeme v podstatě díky F4 jít podél té kanalizační trubky, tady jediný co, tak se odkloníme sem. Jo, a zase, jako je to další prostě tady, jo, jako bambilion oceli, jo. Mimochodem, tohle by mělo jít aspoň pospojovat snad. Jo, jako ano, vím, že mi tam kdosi psal, že jako on to dělá tak, že to dělá na několik úseků, protože to kopou rychlejc, to je pravda. Já budu radši, když budu mít bagry, jako všechny bagry na víc stavbách, než aby všechny bagry byly v podstatě na jedné trubce, jo. Ale to je jenom otázka, jestli ho chcete mít rychlejc, nebo jestli chcete mít, aby bagry dělali víc věcí, jo, nebo oni to teoreticky udělají, jakože... No, ve výsledku je to jedno asi, jo, ale pokud chcete mít tu trubku udělanou jako prioritně a rychle, tak ano, je lepší mít rozsekanou na víc částí a ty části nechat dělat několika bagrama. Jo, tady co jsem vlastně chtěl, tak asi zahnout úplně takhle jako blbě, ale funkčně, no, tady to vypadá dokonce, že to sebou nějak prochází nebo to jde těsně pod. Je mi to jedno, jako v této fázi je mi to trošku jedno, jo, stejně jestli se nedokážem vyhrabat ani po té měnové reformě, jo, což mimochodem tím, že máme půjčku, jo, tak tu musíme splácet, takže jsme si přidali dalších jako 23 tisíc měsíčně na výdajích, jo, ale tím, že jsme dostali jednorázově 1 400 000,
tak pokud tu půjčku stejně jako nebudem schopni, no ne, že nebudem schopni splácet, ale si jako stejně se i díky té půjčce, no té měnové reformě s tou nevyhrabem, jo, tak stejně jako končíme, jo, takže to, jestli je ten kanál nějak nebo něco, tak je mi ve výsledku vlastně jako jedno, jo, takže taky dám jim to, ať to začnou vyrábět. Jo, je teda pravda, že toho budou mít opravdu hodně. Tady je to jedna trubka, Jo, sem se dostanou. Jo, zatím napojíme samozřejmě jenom jednu trubku, víc to řešit nemusíme. Nejsem si jistý, jestli tohle může hořet. Pokud ano, bude to zajímavý. Jo, co bych teda chtěl udělat, tak vlastně nějaký chodník. Možná ještě uděláme jednu věc. Jo, takže tenhle chodník zatím jenom máznem. Jo, a už někde od tady má. Děláme nějaký tadyhle štěrkový chodníček. Takhle nějak to úplně hloupě spojíme. Pošleme tam kancelář, která to vyštěrkuje. Jo, ať je to zrovna štěrkový, ať teda, když už by to hořelo. Říkám, nejsem si jistý, jestli tohle může nebo nemůže hořet. Jo, my chodem tohle kopanina, voda. A jak to nazvat? Jo, zásobník pro průmysl. Tohle, když už jsem v tom pojmenovávání. Zásobník. Město. Tak proč tady nejsou lidi? Už došli. Jo, jako trošku ty autobusy. Když se někde spozdí na ty lince, tak to trošku nestíhají. Tak. Co naše vlaky? Jo, to jsem taky vlastně, jako díky za nějakou zpětnou vazbu, co může teda tohle znamenat. Dobře, ta epizoda, ve které jsem to řešil, vyšla dneska. Sám se, protože jsem zase hrál dál, jo, kloním se k tomu, že oni to mají pozastavený proto, byť tady mají vysokou prioritu, jo, což je jako divný. Takže prostě oni prvně dělají, pokud jako mají co dělat, tak to udělají, až v momentě, kdy vlastně nemají co dalšího dělat, tak to zbourají, protože jsem hrál, tak to potom zbourali. Nevšiml jsem si kdy, jo, neměl jsem toho upozornění, ale jako všiml jsem si, že tohle mají vlastně hotový a jediný co, tak potom zbourali i tohleto. Jo, takže si myslím, že to zbourají někdy. Jo, otázka je, jestli je to proto, že třeba to mufko je trošku kratší, když to má 15, to AGMčko má 19. Nevím, jo, jakože že to mufko se na to vrhne, to se tam zrovna vleze a to AGMčko je už o kousek delší, jo, protože mají v podstatě jednu práci, na který dělají. Je to asi jedno, jako vím, že to časem zdemolují, tak prostě nechám, ať to udělají a pak je mi to šumák. Jo, a druhá věc byla, jako jestli náhodou jim nechybí dynamit. Železniční stavby nejde demolovat dynamitem, respektive není tady na to ta volba. Jo, když bych demoloval cokoliv jinýho, no teď si samozřejmě nezdemolovat něco, co bych potřeboval, ale tak asi nic takového tady nemám. Jo, já nevím, třeba když bych chtěl zdemolovat tady elektrický switch, jo, tak je tady ta varianta na zaškrtnutí použít výbušniny. Jo, pokud použiju výbušniny, tak jde vidět, že to tady potřebuje výbušniny a dělá to jenom smíšený odpad. Když nepoužijete výbušniny, tak je potřeba pracovní síla, protože to někdo na té demolici nebo na té budovy musí prostě rozebrat ručně, ale tím, že to rozebírá ručně, je schopný to rozstřídit a není to všechno smíchaný do toho smíšeného odpadu, ale je to rozstříděný vlastně na ten konstrukční kovovej smíšený. Jo, tady u těch normálních budov to zaškrkávátko je. Já teda tu demolici jako s dovolením zruším, protože ten switch budu potřebovat. Jo, kdežto u těch kolejových staveb prostě to tady není jako možnost, jo. Takže co se týče demolování kolejí pomocí výbušnin, není, no, nejde. Musíte to pěkně jako manuálně rozebrat a i vám to zároveň rozstřídí. No, jo, takže měli jsme 1 400 000, máme 1 100 000, jo, takže takhle aspoň vidíte, jak rychle ty prachy dokážou mizet, jo, a je to aktuálně proto,
Jo, že prostě nemáme plodiny, nemáme plodiny v destilérce. Jo. A jo, je to prostě, no, jde to prostě vidět, když se ho dáme na ty měsíce. Jo, tak minulý měsíc export 24 tisíc. Jo, měsíc předtím 28. Měsíc předtím 63. Měsíc předtím 129. Jo, měsíc předtím 80. Měsíc předtím 100. Jo, takže tohle je ten rozdíl. Jo, že prostě my máme jako máme málo plodin na to, aby ta destilérka jela celý rok. Jo, já vím, že už jsem to několikrát adresoval, jo, že na to vlastně kašlu, že tady už víc polí nechci. I jsem tady schválně boural dvě pole, jenom aby to jako stíhali vlastně svíst všechno. Samozřejmě co? Tak ty pole bychom mohli hnojit tekutým hnojivem. Problém je, že bychom se museli vyrábět a abychom se mohli vyrábět, jo, protože aby ty plodiny byly exportovatelné, tím pádem ten alkohol byl exportovatelný, tak nemůžeme nakupovat chemikálie na tekutý hnojivo a musíme si je vyrobit. Jo, a zase, aby to ty chemikálie byly jako exportovatelné, tak si je musíme vyrobit z našich zdrojů, jo, což pro nás znamená jako primárně těžit prostě ropu. Jo, takže ano, v momentě, kdy tady začneme těžit v ropákově ropu, mimochodem ropákově zase jenom dočasný název, pokud by někdo měl nějaký lepší, tak ho klidně napište do komentářů, jo, nějaká oblast těžby ropy. Pokud začneme těžit ropu a začneme dělat vlastní chemikálie, tak můžeme začít dělat vlastní tekutý hnojivo, jo, protože ono to je jenom chemikálie a voda. Jo, to je ještě voda 85%, to se dá získat relativně jednoduše. Jo, takže potom ty pole by měly mít jako úrodnost 200% a tím vlastně ze stejného počtu polí si boostneme v podstatě plus 50%, nebo v podstatě teď, když toho pole je, no, když je 100%, tak z pole je 300 tun, 150% je 450 tun, a 200% je 600 tun. Jo? Takže v podstatě z velkého pole je to plus 150 tun obilí. Jo? Nevím, kolik tady konkrétně máme hektarů, ale prostě místo, já nevím, 5000 tun by to bylo 7000 tun, 8, nevím. Jo? Takže samozřejmě potom budeme mít trošku problém to zase svážet, jo? Takže možná budeme potřebovat víc aut nebo lepší auta, ale jako my ty plodiny mít budeme, ono je to vypočítané pro tu ideální 200% úrodnost, ale ještě tam nejsme, no, takže smůla. Jo, aktuálně potřebujeme prostě prachy, potřebujeme se dostat zase do plusu, protože tím, jak jsme expandovali a v podstatě jsme dělali jeden biznis, druhý biznis, jo, třetí biznis, dobře, tohle je jenom voda, odpad, ale jo, v podstatě máme tady jako jeden druhý a třetí biznis, který nám v podstatě negeneruje skoro žádný prachy. Dobře, tady je ta elektrárna, která udělá nějaký dolary, udělá nějaký rubly, protože prostě to uhlí spálí. Jo, čistě teoreticky bychom mohli udělat druhou elektrárnu, jo, prostě vzít zase 300 tisíc, postavit druhou elektrárnu, jo, a budeme mít ročně plus, zase, když to vezmeme za minulý rok, jo, prostě ročně na elektřině uděláme 160 tisíc. Jo, takže jako ano, když bychom udělali druhou elektrárnu plus nějaký kabely, tyhle věci, jsme řekněme 300-350 tisíc, jo, ale jako zaplatí se nám to za rok, což není špatná návratnost. Jo, takže možná bychom mohli udělat tohleto. Otázka je, jestli tady budeme mít dost lidí do těch dolů, abychom jako nepřišli o uhlí, no, ale uvidíme. Jako je to taky varianta, jo, jako uděláme to maso, ať máme splněnou pětiletku a pak to nějak zhodnotíme společně, jo, a uvidíme, kam dál. No, takže tohle je tenhle díl, jo, zase jsme přes hodinu, takže nemá smysl to dál protahovat. Jo, máme teda hotový silo, což je jako asi jako pěkný, ale reálně je to k ničemu. Jo, postavíme tady tu nakládací stanici. To je pár tun oceli, to už nás nezabije. No a vrhneme se na tohleto.
Jo, je teda pravda, že aktuálně jako ano, zase. Jsou to takový ty věci, které je dobrý zmínit, jo, že třeba bychom mohli přesunout betonárku sem, v podstatě by stačila postavit jenom ta betonárka. Jo, jenže zase je to prostě 30 tisíc a je otázka, nebo není otázka, jakože to, že jezdí od Tarima, bude na palivo v dlouhodobém horizontu dražší, než to, že tady postavíme betonárku za 30 tisíc. Jo, takže jako to jsou přesně tyhle ty věci, které mám naplánovaný, jsou nějak domyšlený, no, možná nejsou domyšlený, jo, ale jako je tam zatím možná nějaká myšlenka, je možná lepší vyjádření. Ale prostě jsem se k ním nedostal, furt jsem je odkládal, až naraz se to prostě sesypalo a musel jsem udělat, co jsem udělal. Okradl jsem vlastní obyvatelstvo o úspory, ale díky tomu jim můžeme postavit tady vodovod za 50, no, no 40 plus 40, 80, no za 100 tisíc v podstatě, plus mínus, jo. Takže tak, no. Hele, já budu hrát dál a v momentě, kdy tenhle ten průmysl bude jako ready na spuštění, tak udělám další díl, protože je zase jako čekat tady půl roku na to, co se stane, co bude, co nebude, myslím, že nemá smysl dávat do videa. No, tím pádem, takhle nakonec, protože na začátku jsem to neřekl, takhle nakonec bych chtěl poděkovat všem, co mají členství na tomhletom kanále. Mimochodem, koukněte i na jako sérii, kterou jsem si teď jako naplánoval, nejenom tady jako Sověty, ale začal jsem, jako měl by to takový nepravidelník, jako takový nepravidelný videa, my jako, no, pojmenoval jsem to jako Dan S. představuje. Jo, chci tam ukazovat nějaký hry, které jsou aspoň trošku třeba zajímavý, kterého by někoho by mohli bavit. Jo, a, no, a koukněte na to, pokud vás to bude zajímat. No, tím pádem poděkoval jsem členům. Děkuju i všem, co někdy poslali nějaký super díky. Děkuju všem, co na tohle koukáte, co jste se dokoukali až sem. A eventuálně teda díky všem, co si dáte odběr, co napíšete nějaký komentář, nebo dáte tam like, jestli se vám to líbilo. No ale konec keců, dneska jsem to nakecal fakt hodně. Vy se mějte, užívejte si života a u další epizody se uvidíme. Nazdar.